Zdravím vás, Mitenej z kanálu Zapaříme, já vítám u hry Path of Exile, jedný z mojich nejoblíbenějších her, který jsem poslední dobou hrál. Jedná se o RPG hru, stejně jako Diablo 2, 3 a všechny ty jeho datadisky a všechny ty jeho remastery a co si kdesi. Ne, celá vážně, toto je prostě hra, která mě zaujala mnohem víc než Diablo, a to ne jak z pohledu komplexnosti, tak i z pohledu třeba příběhu, možnosti hraní, znovuhratelnosti a podobných věcí, protože tato hra je naprosto randomizovaná. Ne, celá vážně, všechno, co tady kde vidíte, tak už nikdy neuvidíte. Prostě všechny mapy, všechny monstra, všechny itemy, co tady dropnete, tak je všechno náhodný. A to dává počku neskutečně velký kouzlo, minimální pro mě. Ano, snáší takovou za to velkou kritiku, ale o tom později. My se teďka nacházíme nějaké mojí náhodně endgame generované mapě, kdy tady bojuju s bossem za jistým velkým hnusným chlupatým 20-okým pavoukem, který po mně střílí nějaký divný šípy, nevím proč. A mám slow, sakra. A aktuálně docela kosíme. Dostal jsem jinou mapu, další nový endgame obsah, ano. To, co vidíte, už je vlastně endgame. Takže už se nacházíme na konci mapy, nebo na konci hry a už jdeme prostě endgame. Jenom mimochodem, tady tenhle endgame v těch hrách, nebo v téhle hře, je prakticky nekonečný, takže to je prostě šílenost. Ale o tom více zpátky. Hru založila společnost Grinding Gear Games, což jsou vlastně kluci, kteří dříve hráli Diablo 2 a řekli si, hej, mně se prostě nelíbí, kam směřuje Diablo 3, nelíbí se mi, jak to dopadlo s tou hrou, tak si prostě vytvoříme vlastní, víš co, a bude to trošku jako lepší, epičtější a prostě to uděláme mnohem líp. No a co musím říct, aspoň z mého pohledu, fakt to udělali líp. Ta hra je tady s námi více, tuším, jak 8 let už pomalu, možná i víc, když tak mě ukomentujte v komentářích a uvidíte. Uvidíme. Ne, celá vážně, ty kluci si na té hře dávají záležet, kompletně zdarma, což je prostě velký bonus a opravdu, já tu hru hraju od bety, vlastně co vyšla beta poečka, tak jsem to hrál poprvé, mě už to bylo strašný, myslím jako z mého pohledu ta hra byla dobrá, ale od té doby ji hraju a za tu dobu, což je víc, řekněme těch 8 let, tady budu furt umílat dokola, tak se mě nestalo, že bych musel něco zaplatit. No, já jsem do toho vrazil jediný, já nevím, tady plásnu 125 korun v té době, aby si koupil speciální stash tab. Kvůli currency, to je měně, herní měně, která je ve hře, vy tady nemáte žádnou premiovou měnu. A jediné, co si dokážete koupit za premium, jsou skiny! Prostě ty vole, ty si můžeš koupit, že to je můj meč, když se bude točit, tak bude dávat vole blesky všude okolo, takový ty koniny. Nebo si koupíte více tady z těch záložek ve vašem inventáři, vaší v truhlíčce. Nebo si koupíte peta jako nějaký, který vás bude následovat. No prostě čistě kosmetiku jedeme, jo. Není tady nic jako prostě složitýho, je to si myslím docela dobrý. A rozhodně to stojí za to. Takže minimálně za vyzkoušení to stojí za to. Co se týká náročnosti hry, jakože na výkon, tak jsem to byl schopen rozjet i nějakým malým noťásku, který mám vyloženě určené na programování, je tam ta i7 nějaká, jakože osekaná účková, takže žádný velký výkon, ale dá se na tom hrát, takže projdete minimálně základní hru. Jo, neříkám, že endgame dáte, protože ten je enormně náročný. Oh shit, what the heck. Co to je zase? Tohle jsem ještě v životě neviděl. Počkej, toto je nějaký event. Ty vole, tak to jsem nečekal, tohle ve videu nemá být, ale ok. Tuším, že tady, jo, tady asi bude něco, že nějaký event. A to je přesně ono, můžeme na to navázat netka. Poečko se vlastně skládá z nějakých eventů na různých mapách, kdy si může cokoliv stát, vy prostě nevíte, třeba si jednou z dobu zahrajete Tower Defense, jako celá vážně hoši. Tady prostě, když hrajete, tak si zahrajete Tower Defense, prostě jdete do mapy a to prostě přijde Niko třeba a řekne, hej kámo, já prostě potřebuji ubránit ten důl, tak tady vydáme jako pár věžiček a vy prostě budete Tower Defense, jakože, hoši, z té hry se pomalu stává strategie, jo, ale to asi přehání. Co je prostě super, je, že vlastně ty mapy, jak jsou náhodně generované, tak jsou i ty eventy náhodně generované. A musím říct, že každý 3 měsíce vlastně do hry přidává něco nového. A je to prostě super, jakože, jak to probíhá, vysvětlím, abyste získali přehled. Hra má standardní ligu, což si představím jako nějaký jeden určitý server, něco jako je prostě ve WoWku, nebo v Poečku nějaký Realm nebo něco takového, tak to je vlastně to stejný. A když vlastně dohrajete ten, tam prostě hrajete, jakože normálně dáváte hry, hrajete si, farmíte a takový. No a pak jenom za 3 měsíce vznikne takzvaná liga, což je vlastně server, a tam je ten nový obsah, to je takový to, že já jsem dostal hodně itemů. Ty vole, ten obalo, hroba chaosy, ty vole! To jsou jedny z vlastních předmětů, jo, mimochodem. Tak vlastně, jakmile se otevře liga, tak hráči si nalogují a je to vlastně stejný jako ta klasická standardní liga. Jenomže, v čem je problém? No, tam je ten nový obsah.
To znamená, že vy tam dojdete a normálně získáváte třeba ty nové eventy, nové itemy, získáváte třeba i ten nový lore se objevuje a tak dále. No a po 3 měsících se ta liga smaže. Ale nebojte, váš progres, vaše itemy, vaše postava, všechno zůstává, protože se táhní. Všechno se převádí zpátky do standardní ligy, takže oni tu hru takhle neustále upgradeují, takže spíš ty ligy jsou takové, že ty hráči se nám objeví ty itemy, zjistí, jaké jsou dobré buildy pro to a začnou to postupně budovat. A i tu karenci, takže vy technicky nestratíte a všechno je to takový hezký. Myslím si, že tento způsob je určitě suprovej, protože vy máte možnost si předběžně vyzkoušet něco nového, co vlastně můžete mít. A plánovat se na to buildy, itemy a takhle, nebo získat ty itemy přednostně, třeba ty nový. A vlastně si to vyzkoušet a zjistit, jestli vás třeba zajímá ten build nebo ten item, tak se potom koupíte třeba ve standardní lize. Tak, to by byly updaty, teď se podíváme trošku na tu randomizaci. Tak, no to jsme mluvili na začátku, randomizace. No, technicky to, co vidíte, já už v životě nikdy neuvidím, nebo je tam velice malá šance, že tam něco takového uvidím, protože všechny ty mapy, všechny itemy, je všechno náhodně generované. A to myslím doslovně. Prostě počty nepřátel, jejich HPčka, jejich spely, bossové, všechno, to je prostě náhodně generovaný a může se stát, že už to prostě třeba nikdy neuvidíte. Jako, fakt zcela vážně, je to v tomhle jsem úplně supravý. A teď asi, jo, trilingáč, to mi dá ještě něco, tak. Co si týká i pasivního stromu, jakože všichni, co natáčí video o poečku, že to je prostě enormně náročný a prostě ten pasivní skill, který je prostě mindblowing, je neskutečně velký a takhle. Ano, je neskutečně velký, je to náročný se v tom vyznat, je to prostě nás to vybouchne hlava i další orgány, jo, ale o čem to je? Vy jste schopni díky tomu vytvořit si postavu na míru, není to jak v Diablu, přirovnám to k Diablo 3, kdy prostě na začátku hry to bylo tak, že jedna postava měla 5 spelů a já si svůj pasivní skill, který byl přesně daný, víceméně tam bylo pár větví, jakože vůči tomuhle toto je prostě šílenost, jo. Plus ještě Askendarko, jakože tady jsou Askendar 3, tak to je ještě další věc, ale to... Tomu se ani vyjadřovat nebudu, to už je in-game. No ale o co tady jde? Vy si prostě klikáte tady tyhle ty věci a získáváte prostě nějaké věci navíc, třeba nějaký procenta, nějaký invasiony, nějaký pasivky, pardon, ne pasivky ne, ale získáváte prostě nějaký staty navíc a tak dále. No a s tím se vlastně potom kloubí o tyhle ty itemy, kde tady vidíte zrovna můj aktuální build. A s tím asi kloubíte svoji postavu, takže si potom určujete, co budete dělat, jak budete moc dobří v něčem, třeba v magii a takhle, jo. Samozřejmě některé postavy typu, jakože jsou mák, tak vlastně jako má výhodu vůči magii, to znamená začíná s více manou, ale nikdo neříká, že warrior, prostě klasický mlátič jako já, by nebo třeba používat fireboly, jakože proč ne, jako všechno je tady dovoleno. No a pro ty lidi, co vlastně jako kdyby... Začínají na začátku, tak doporučuji spíš to, že si tu hru jednou projdete tam, kam až můžete, protože se může stát, že prostě nebudete mít itemy a zvolíte si pasivní strom, abyste si tu hru ošahali, pak tu postavu tam nechali a nechali jak je a podívali se na následující stránku poebills.net, ještě existuje na YouTube jejich varianta. Takže tady si najdete prostě build, který chcete, já jsem si našel Cyclone build, což je vlastně ten můj. A tady vlastně máte přesný popis, jaký itemy máte jít, jak kam dává pasivní body. Já to tady zkusím najít. Pasivní, to je Askendarko. Tady jsou gemy vlastně, co jsou ty spely vlastně, co máte mít. Jaký máte být poskládaný. Prostě detailní popis toho, co potřebujete, což je úplně famózní. No, tady si vyberete ten build vlastně, co chcete jet. No a pak už jenom potřebujete takový to, že hledáte itemy. A k tomu slouží Path of Exile, lomeno Trade nebo Poet Trade. Zde si vlastně najdete nějaké items, třeba... dáme E. Ten nějaký Arend's Anguish Cloak Belt ve standardní lize, protože hrajou standard. Dáte search. A normálně si necháte vyhledat třeba tady nějaký item, vyberete si 50 to, co chcete, napíšete to typkovi, jemu dáte 8 karenci, v tom se připadá Chaos Orbu, no vám to dá, takže takhle se normálně obchoduje s itema. Neexistuje něco jako Auction House, neexistuje něco jako klasický tržiště v in-gameu, tam existuje teda jakože existuje trade chat, který se tady objevil, on má vypnutý, protože to je strašný spam. A takhle si vlastně získáváte itemy v průběhu času. Alternativou původní stránky bylo poe.trade, což je vlastně úplně to stejné jako tohle, jako pathofx.com/trade, akorát, že poe.trade bylo dřív, než existovalo tady tohle, pak vývojáři udělali, hej, tohle bychom takhle mohli udělat, tak existují tyhle dvě stránky. Většinou nabízí skoro stejné itemy, v některém případě
jako kdyby ta stránka nabízí třeba víc nebo víc než tahle sá obrácení, jo. Takže takhle vlastně můžete získávat jako itemy, můžete získávat prostě věci, co potřebujete, třeba i gemy, které jsou určitý levely, gemy neboli spely, abych to upřesnil a tak dále. Co se týká ještě těch spelů, vlastně jsem neřekl, tak spely vlastně zde můžete chainovat, to znamená, že použijete ten spel, on spustí další spel, ten spustí další spel a ten spel můžete třeba úplně randomizovat s tím, že tam hodíte nějakou pasivku. Jo, takže může se stát, že kdybych měl to točení a řekněme, že za každý hit, který já dám, bych ze sebe pustil třeba fireball nebo náhodně něco takového, to tady můžete udělat. Jenom já to nemám, protože to stojí manu, že jo. Ale nic vám to nebrání prostě si postavit, jakože vyzkoušet si, co to je, jako tady jsem nekladem, mezi nekladou, jako můžete dělat úplně crazy builds prostě. Mám tady i Necromancera, který prakticky, když ho používám, tak vyvolám armádu. Jednoslovně přes svou mapu mám prostě jenom svoje jednotky, které prostě jdou a zabijí všechno celé okolo, jakože proč ne, jako ano, můžu mít, proč ne. Tak, teď je tady Zana, což nám asi dá, jo, tady ještě Strongbox, tak ještě zabiju Strongbox. To bylo mimochodem jeden z prvních takových zajímavých věcí, co přidali do hry, jo, Strongboxy. Tak, podíváme se, co nám řekne ještě Zana The Master Cartographer. Jo, on mi chce, abych dokončil mapu v mapě, no to je super, takže dokončil endgame v endgameu. Pardon. Pardon. Takže si myslím, že poječko za tohle co hrozně stojí, že ten nahony. Můžete hrát samozřejmě i s kamarády, jo, mám ještě nějaký čas, aby to dokončil, ty. Cože, prosím? Ten borec mě instantně vypnul! OK, tohle bude těžký, tak počkej, já si musím dělat, co tady musím za pasivky. Jo, potřebuji R-ko a teďka přemýšlím, jakou pasivku ještě můžu mít. Jo, tohle co si dáme, tak, Moon Temple, jo. Takže tady ten borec mě instantně vypnul, jo, to je úplně šílenost. OK, tak tohle mi se prostě nesplním, to je nereálný, ty borci mi dávají káčka. Tady vidíte, že můj build aktuálně má tak trošku větší, jakože, jako mezery, jakože, enormní mezery bych řekl. OK, tak tohle necháme být a jdeme dál v mapě. Jo, co jsem ještě neřekl, můžete hrát s kamarády, myslím, že tam je limit na 4 hráče, nebo možná víc, myslím, že je víc dokonce. A samozřejmě čím víc hraje, tak ta hra je jako kdyby těžší, ale za to dostáváte prostě větší odměny, což se dělá v podobě jako třeba currency, jako ty měny, nebo třeba v podobě itemu, gemu a síly těch itemů, jo. Všechno je tam náhodně generovaný opět, takže to stojí za to. Musím říct, že to je zábava hrát ve více lidech, když to ty lidi baví samozřejmě, jo, že vlastně hrajete spolu a pak si můžete různě kombinovat, že Necromancer stojí vzadu a posílá své zombíky dopředu a své Raging Skull Spirit Spell, prostě posílá všechno kýlit, zatím tam prostě přijde takový kozomlátič jako já a prostě tam začne se jenom motat a dobí toho bose prostě a takový ty věci, jako to tam všechno jde, co se dá kombinovat, jo, a je to strašně hezký, si myslím tady v tomhle tom. A asi to stojí za to si to vyzkoušet jako v partě lidí nejdřív, nebo nejdřív sám byste se seznámili za hrou, protože hra je komplexní a nabízí strašně moc obsahu. A jo, to je asi jak všechno. Co se týká toho obsahu, tak jo, opravdu velké množství, to je množství eventů, množství věcí, které můžete sbírat, prostě jsou to už nějaký kameny pro věžbu, jsou to až pro nějaký věcičky pro haste, něco jako typu, že musíte okrást nějakého velelorda a prostě máte haste, kdy to musíte nějak udělat do nějakého času. Po nějaký jungle věci, nebo jak jsem říkal, nějaký ty pirátský eventy, že prostě něco sbíráte a v momentě, kdy to sezbíráte nějaké množství, jak se otevře portál a prostě vyjde to do toho portálu a pokračování poečka, kde bude nová grafika, nový příběh, nové spely, nové možnosti, co můžete v té hře dělat, což je samozřejmě úplně mindblowing, bude to zdarma. Ale co třeba oznámili také, je, no, Path of Exile nemobily. A podle to, co, zase tady tohle to, co to mi zase říkali, tak bude se jednat o jiné hru, která je jenom přizpůsobena na mobily. To znamená, žádný prostě to, že to bude něco jiného nebo takhle, prostě to bude stejný, nebo mělo by to být stejný samozřejmě přizpůsobený na telefon, jo, takže asi nebudete tam mít prostě kurzor myši a takové věci. A to si myslím, že je super, na to se strašně těším, jak to bude hratelný, protože jo, třeba se mnou v šaleně a prostě si zahrát jenom mapu, než dojete na vaší destinaci, tak je prostě úplně super, jo. A
předpokládám, že kluci si s ním určitě poradí, už je to rok, co to oznámili, byl tam jeden gameplay. Bylo to super, vypadalo to se nějako poječko, neříkám, že graficky tam se to jako upravilo, ale jako ty vole, dva unitáty jsem dostal, no tak to mě posel na holý záda. Tak to se ti nestane vyvědu, ani kdybys chtěl, ty jo. Tohle je fakt epický. A jdeme dál. Jo, jako myslím si, že ta mobilní hra bude mít úspěch. Předpokládám, že tam asi bude něco systém, jako nevím, jestli tam bude dělat reklamy, jakože hej, když si prostě podíváš na reklamu, dostaneš více chaosu a takových věcí. Asi nevím. Ale necháme se překvapit, rozhodně si myslím, že to stojí za to se na to podívat. Ježíš, tady zase event. Bože, já to video neskončím, už jsem chtěl končit, ale tady je event, tak to ještě musím ukázat. Dobře, dojdu tuhle mapu a pak to skončím, ale fajn věc tady tohle to vidět. Zkusíme je trošku jiný pasivky na to. Podávalo to takový to zpestření té mapy a té hry celkově, takže si myslím, že je to znovu hratelný tady v tomhle pohledu. No a pak už potom vycházejí další updaty a začala se hrát akumulovat, tak jsem to přestal hrát, protože že jo, v té době to bylo overhelming a ještě se neměl tolik jako měny, aby se mohl kupovat jakýkoliv item, bych chtěl. Ale to se asi jako změní. Jo, s časem, jak budete hrát, tak získáte prostě ty chaos orby, což je nějaká ta základní měna pro směňování itemů všeobecně. Pak jsou tam ty další, ale ty dělají nějaké věci, takže většinou se používá prostě chaos. Či, jak se to jmenuje, chromáč tady ještě, chaos alch, takhle, používá se alchemy orb, chaos orb, divine orb, jsem ještě neviděl, a pak je tam ten, jo, exiled orb, což jsou úplně enormně zásadní tady tyhle sty, jako to, mám to jenom pár kusů, možná ani jeden už. No, dobrý, tak získal jsem nějaký věci. Zas bude něco hodit. No, teďka vím, jsem se ztratil. Ne, celá vážně. Když máte ty itemy, takhle ty karenci, takhle... Ten drop je většinou dobrý item, jo, tady mám to. Další kus eventu. Vy vlastně, když máte třeba těch 1000 scrollů Winsdom, ten základní, nejzákladnější prostě item, ještě dokonce existuje menší, ale toto je jako ten úplně nic basic, tak... Co se vlastně stane je to, že ho můžete směnit na lepší itemy, takže potom máte Orb of Alteration. Potom v Orb of Alteration získáte Armored Scarab třeba, nebo takový, Armored Scarab a takový prostě, jo. A až si prostě můžete třeba dostat k tomu, že dostanete chaosu. Jakože dá se, jo, sice vás to stojí neskutečné množství, ale ano, můžete získat chaosu. Jo, tady ten jsem pocit tam něco po mně chce, tak. Ale myslím, to má plně dokončit, tak se tam ještě zastanu zpátky. A vyvolám si svého pětí žvíka, který mi dává tuším větší attack speed. A tady je ještě více jak 50 monster, vpravo nahoře mi to píše, tak si musíme podívat, co tady je. Jo, tady ten elektrolyzující cosi, nevím. Ale co chci ještě ukázat, jsou dva vlastně eventy, nebo dvě takové události, které se tady na těch mapách dají udělat. A ty hrozně stojí za to, protože jak vyhrajete tu hru, tak vlastně akumulujete ty itemy prostě, jak u sebe, tak ve steši prostě akumulujete různé druhy itemů, který vám potom můžou zpříjemně nebo znepříjemně docela život. Ve většině případů vám absolutně znechutí tu hru, protože většinou to spavne něco, co je tak OP, že dostanete prostě počuní okamžitě, jo. Když máte prostě lepší build, tak vám to může dát týkáčko, že zrovna to vás to kantruje, ale to je jedno. Tak, už to tady bude. A tady ještě nahoře musíme si... tady se nějak kluci rozhodli, že mají nějakou garden party, tak to ne, tu přerušíme. Tak. A ještě, ježiš, tady je kluci něco tady letí z nebe. Tak. Ale jo, základ dobrý. A ten koral ring? No, to je nic moc teda, no. To je tak na takovou jako počáteční postavu, jakože starting item bych to nazval, takže je to spíš o ničem. Tady tohle z toho, ale ok. A zbytek prostě regulární. Ježiši, něco mi tady zabíjí. Jo, ty jsi tady jako animák, ty jsi bosík! Aha, počkej. Akorát, že je blbý, že jak to spamuješ takhle, tak já umírám, vole. Tak, a. Uf. To bylo tak, nejsem moc dobrý hráč, co?
Tak. Onyx amulet. A silver coin se tam. Tak, než aktivujeme pasivku. Tak, to by bylo. To si myslím, že máme základ. Takže ho teďka ukážu. Tak, spamne se tady tohle sto. A víte, že už to mám, takže získám mozek. Tady víte, že mám unikátní, já to říkám, že to je legendární prostě. Drops rare weapon, to mám zaručený. Dostane extra fire damage a cast first. To je to, co teďka proti mě šlo, jo, mimochodem. Pak tady získáme tady ty lenci, tak tam dáme to nejlepší. Takže drops initial currency item, to je super! Extra cold, no to si vám dám, to je prostě currency item, potřebuji jak sviň. Extra damage, drop unique item, a je to modrý, vole, jo? No tak to tam hnedka nadspu, vole. A drop initial harboring currency, což je nějaký druh měny další. A víš co, asi jo, uděláme si úplně nejvíc extra life, extra damage. Tady jsou nějaký úplně obyčejný, takže dáme tohle. A teďka, 38 větší damage, 388 more maximum life, to je prostě to vystřed do nebes, jo, ale posloužíme a jdeme proti němu, jo. To bude prdel, vole. A je tady. Takže nějaký takový média, vole. Naštěstí je to média, tady ty dnesi jsou pomalý. Oh shit, what the fuck, co to je? To je nové scénáři! Počkej, jo, to bylo vlastně, kurva, co jsem to zase vytvořil? Oh, mám freeze. OK, musím zabít ty ostatní okolo, aby získal za prvé HPčka, za druhé bych si naplnil zase flašky, abych je mohl používat. OK, cool. Ty vole, ty se tam smíš, ne? Co si nejseš, má? Dobrý. A je to, tak. No, to vole říkám, super. I believe in traveling light, OK, ti věřím. Oh, chaos, chromáč, portál. Oh, bože, hoši, tohle je úplně, super, to jsem nečekal, že by bylo tak super. Dlouho jsem to nehrál, tak se vrátíme. Já se pak vrátím portálem zpátky samozřejmě, ale tu legendárku si identifikujeme. Jo, nějaký procenta to má, to hodí, to je dobrý, to bychom mohli použít. Tak já se to tady odložím pro jistotu. Ale víš co, když máš jasně jako počáteční item na novou postavu, to se jako bere. Tak, hele, důležité, že jsme dropili chaos, to je úplně úžasný. A ten Onyx Amulet by se možná identifikoval. A nic moc. A to má nějakou kvalitu, ta helma. A má to nějaký chaosy, ale nechci to mít už. Tak, a teď se vrátíš zpátky, normálně klikáš v currency. Jo, teďka je to taky lehce repetitivní, ale viděli jste, že prostě, když to máte takhle ty mapy, tak to je super. Tak, tady tohle z toho patří totiž sem a my se vrátíme zpátky do toho portálu. A tady máme tady ten zbytek, tam můžeme vzít a je to. Třikrát chromáč ještě. Takže jo, já si myslím, že to na ukázku tohle videa, jako té hry je úžasný, protože jsme viděli jako docela dost obsahu. Jako neříkám, že to je všechno obsah, ale nějakou značnou část, která vám naštíní v očím je poečko. A rozhodně si myslím, že ta stojí co minimálně za vyzkoušení tady tohle. A říkám, je to prostě zdarma, což je úplně superový. Já si děkuji, že jste se dívali, dejte tam like a komentář. Dejte tam like a komentář a pokud se vám to líbí, jo, ještě, že chcete další takovýhle videa z poečka nebo i taky představovačky, tak napište komentáři, to chcete. A pokud se vám líbí tento kanál, hoďte tam odběr. Já vám děkuji, že jste se dívali a uvidíme se někdy příště. Zatím se mějte a zdarec.